pokud bude vítězný pro skupinu Trollové, bude poslední, pokud ne, budeme pokračovat. Moment, moment, potřebujeme dotáhnout ještě vstupní branku. V klidu, ta je důležitá, jak jsme viděli. Dámy a pánové, jdeme na druhý buhurtový střed dnešního dne. Doufám, že potleskem podpoříte všechny bojovníky, kteří se teďka tady podívám. Začnou rubat! Ale prvního na zemi, druhý na zemi. Jak jsem již zmiňoval, pokud některý z bojovníků skončí na zemi třetí opornou plochou, automaticky v tuto chvíli končí. Zatím to stále vypadá na převahu týmu Trollové. No jak jsem říkal, to je slušný masakr. Tak tam bych nechtěl být teda v té hlavě. Dobrý, dobrý, máš ho, máš ho. I takhle to, dámy a pánové, může a zjevně bude vypadat. Teď tady ukazujeme trojku, což znamená,